Musíme se hned na začátku omluvit, protože je spousta věcí, se kterými vám nepomůžeme. Vaše problémy se ženami nevyřešíme. I s kamarády to budete muset zvládnout sami. Do lesa si zajděte raději s myslivcem. Plavat vás nenaučíme a klášter vám rozmlouvat nebudeme. Vaše ano za vás neřekneme. Dům si budete muset postavit sami. Dítě za vás neporodíme, ani vám děti nevychováme. Vyluxovat si budete muset taky sami. Vaši ženu cvičit nepřinutíme a paroháče ze sebe udělejte taky bez nás. Co pro vás ale udělat můžeme? Natočit vám to nejlepší video.